Zdar děcka, já jsem dneska na priglu, ale vůbec jsem tady neměl být. O tom vám však řeknu později, protože právě teď přijel Juan a chce mi ukázat jeho vozidlo. Pojďte se na to podívat. Ahoj, Pavel. Hola, Juan, wie viel Pferde? We have here 560 koní. Máme tady 560 koní. This is Porsche Carrera Turbo S4. Jdem se projet. Oh, come on, I will invite you, Pavel. Okay, gracias. We'll have a good experience. Vámonos. So we need to bring the motor on temperature, so we go on normal modus in the moment. Tak děcka, teďka na ten projekt budeme rozehřívat motor, takže se jenom projedeme tady kolo na pohodu. Aber hast du gesagt, dass wir nur wärmen den Motor ab, oder? Ja, es ist aber alles im Normalzustand jetzt. Okay, jetzt ist das normal. To je ještě pořád normál tohle, jo? Das ist normal. Jenom zahříváme. Takže děcka, projedeme se částečně po starým závodním okruhu a pak taky projedeme k novému okruhu, protože tam by mělo být prázdno. Uvidíme, no. Uvidíme. Pokud sledujete vlog, tak si pamatujete, že Juan mě minulý rok vzal na motorky a ukázal mě své kámoše, protože taky závodil na motorce. Ano. Dneska není na motorce, dneska je ve vozidle Porsche. Jetzt haben wir eine Situation. Für uns ist eine Lamborghini. Tady máme Lamborghini, jo. Und die Sache ist, dass, ja, sind wir am Nürburgring, oder? So, dann machen wir jetzt folgendes. Wir gehen jetzt hier auf Sport Plus. Jetzt die Spoiler aus hinten. Tak právě se vysunul spoiler. Fahrwerk geht runter. A celý vozidlo jde dolů. A my jedeme do kopce, před náma je žlutý Lamborghini. Teď se ukáže. Tohle auto je taky kabriolet, kdybyste chtěli. Tohle auto vám taky může ukázat, jaký právě zažíváte přetížení. My tady máme G-Force. Tady. A teď jsme na startu té nejlepší a nejzáživnější sekce dnešní jízdy. A to je samozřejmě farinová zatáčka, neboli farinka, na starém brněnském závodním okruhu. Tady, pokud jezdíváte třeba na kole nebo projíždíte tady do práce, tak jste si všimli, že je tady od letoška nový semafor. Was denkst du, dieser neue Semafor hier? Gut, ich finde es gut, vorher war es Chaos, war immer Unfallgefahr hier. Juan říká, že je to dobrý, že se tady aspoň nebudou stávat havárky. Samozřejmě na druhé straně víte, že když se chcete dostat do Bystrce z města a nechcete tu kolonu kolem řeky a projedete to přes kohoutky, tak už to není jako dřív, samozřejmě je i tady kolona, ale my už jsme ready na farinku. No, tak pojď. We go now, the old okruh, and you will see what is possible with this car. So, let's go. So, die Spoiler fahren jetzt aus, siehst du, reduzierte Bodenfreiheit.
4G přetížení. Nejsem si jistý, jestli v tom autobuse před náma mají taky 4G. Und das war eine Ferrari, oder? Das war Ferrari. Takže děcka jsme viděli Lamborghini, Ferrari, Porsche, prostě Brno. The city of motorsports. Bei 50 km/h, das ist schon geil. Děcka, i v 50 km/h si můžete otevřít nebo zavřít střechu. Tohle je dost dobrý. Tak a tohle auto bere minimálně 98 oktanů a možná jste to nevěděli, ale v okolí závodního okruhu tady v Brně se prodává benzín i dokonce 100 oktanů. Racing. No, tak takhle projížďka do Kohoutek a zpátky, čtvrt nádrže, prosím vás, jo? To je zážitek. Porsche se vyrábí ve Stuttgartu a tohle auto je taky ze Stuttgartu. Tak dětská jízda v Porsche byla dost dobrá. Teďka už jsou v mojí staré dobré oktávce, tu znáte. A na začátku videa jsem vám slíbil, že vám řeknu, proč jsem tady vlastně dneska neměl být. Měl jsem totiž být už na cestě, a to na cestě k moři. A musím vám říct, že jsem se na tuto cestu opravdu, opravdu těšil. Protože ty poslední dva měsíce byly fakt extrémně hektický. Práce na pláži, potom vlek, večer ještě kancel, moc jsem toho nenaspal a hlavně moc jsem ani nestíhal natáčet a už vůbec nestříhat. Takže ještě jednou se omlouvám, že těch vlogů za poslední měsíc, možná měsíc a půl, fakt moc nebylo. Takže k moři se samozřejmě těším za prvé vypadnout z toho pracovního kolotoče. Za druhé, samozřejmě, protože budu kajtovat, teda doufám aspoň, že bude vítr. No a za třetí, protože letos jedu k moři s někým, s kým jsem teda u moře ještě nebyl. Pokud sledujete vlog, tak možná můžete tipovat. Ne, není to Dalibor, s tím už jsem u moře byl, to jste viděli. Není to ani Mr. X, protože s tím už jsem u moře taky byl mockrát. To jste možná viděli, možná neviděli. Napovím vám, vlastně je to někdo, s kým jsem u moře byl, teď mě došlo. Ale nebylo to v letní sezóně. A to už jsem vám napověděl hodně. A taky bych chtěl u toho moře udělat druhý pokus něčeho, co jaksi na první pokus nevyšlo. To jste samozřejmě viděli. A pokud již teď tušíte, s kým k tomu moři pojedu, tak to napište do komentářů. Kdo bude první, tak dostane ode mě čokoládu. No, tímto se s váma pro dnešek loučím. Držte mě palce a zatím čágo en out.